Ještě dej levej a zkusí. Vysní tou chudinkou. Bagr. Hlavně na bagery? Prohrál si flašku, víš to? Fakt není hezky rozdíl. Ale hele, nepráši. Tak trochu to nepráši. Mohla vodečka. Uděláš, to jsme nemohli zaparkovat líp. Dobře, ten vzdušník udělaný. To udělal kvůli té reklamy na střeše? Je, ona to něco teče. Tak, dělá. Hledáme mechaniky do týmu. No, dělá party. Hej Tome, ty jsi to předvídal.